Vítám vás u dalšího webináře Národního pedagogického institutu České republiky a konkrétně projektu SIPO. Dnes se opět, a bývá to už pravidlem, zaměříme na předškolní vzdělávání. U dnešního webináře projektu SIPO vítám lektorku Lenku Minářovou. Dobrý den do Olomouce. Dobrý den, já vás vítám, děkuju. Vy jste vystudovala psychologii na Filozofické fakultě Univerzity Palackého v Olomouci. Věnujete se psychologickému poradenství, realizujete odborné i zážitkové semináře a na vašem webu, který jsem si velmi se zaujetím prohlédla, jsem si všimla, že se zabýváte také spoluprací s pedagogy. Mohla byste právě upřesnit tuto formu spolupráce se školami, s učiteli? Já se v tom školském systému pohybuju, už jsem to teďka počítala 9 let, 9. rokem pracuji jako školní psycholožka. Vystřídala jsem několik základních, teďka posledních pár let jsem zakotvila na gymnáziu, takže mám zkušenost s prací s vyučujícími i s dětmi, co se týče té platformy školního psychologa, a mimo to ještě právě realizuju různé semináře, kde se právě zaměřuju hodně právě na práci s emocemi, práci s nervovou soustavou, a jsou to takové semináře, které by měly vyučujícím pomoct vůbec jinak, možná jinak vnímat děti, jinak vnímat i sebe jako svoji roli vyučujícího, a také to jsou i takové jako odpočinkové psychohygienické semináře na takové trošku osvěžení té mysli vyučující, kterou vnímám, že je hodně potřeba. A právě práce s emocemi u dětí předškolního věku a toho mladšího školního věku nás bude dnes zajímat. Bude to tématem, hlavním tématem vašeho webináře. Kdybyste mohla pro úvod říci, kde možná vnímáte, že máme opravdu rezervy, nebo co bychom mohli či měli zlepšit právě při práci s dětmi, co se týká jejich rozvoje a jejich emocí? Já vůbec tady toto téma považuji za takovou, řekněme, slabou stránku celkově školství. A teďka to vůbec nemyslím, že bych se chtěla dotknout nějakých vyučujících, že by to vyučující neuměli, nebo to záměrně dělali špatně, nebo tak, to vůbec ne. Já si této profese velmi, velmi vážím. Moje maminka je učitelka, takže od dětství jsem to pozorovala a vnímala. A vnímám tam, že spíš vyučující bohužel nejsou při svých studiích vůbec připravováni na to, jakým způsobem pracovat s těmi dětskými emocemi. Vůbec ten celý školní systém si myslím, že není u nás úplně dost dobře pojat nebo připraven na to, aby se, že tam není vůbec prostor pro tu práci s dětmi po té emoční stránce, protože abych byla schopná pracovat s emocemi dětí, abych je byla schopná rozvíjet, učit je, jak vůbec s těmi emocemi samotnými pracovat, tak já v pozici toho člověka tam, ať už vyučujícího nebo psychologa, potřebuju sama mít prostor na to, abych měla zregulované svoje emoce, což mi asi většina vyučujících, a není tady dneska málo, dá za pravdu, že při takovém běžném 6-hodinovém pracovním dnu, kdy máme pár minutovou přestávku, tak zregulovat emoce jde docela těžko. Takže vnímám celkově obecně tady toto jako problém. Ale neviděla bych to tak černě, protože se určitě s tím pracovat dá. A je-li tam chuť a snaha, tak dneska si ostatně řekneme, jak na to. Takže si myslím, že tam ty metody a ty principy určitě můžeme nějak zavést. Já vám přeju, abyste toho prostoru pro zlepšování práce s emocemi nejen na školách dostávala stále více. Těším se na váš webinář a pro teď za Národní pedagogický institut České republiky i projekt SIPO, tedy systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Děkuji, že jste si udělala čas, poprosím o nasdílení prezentace a přeji všem krásný podvečer. Děkuji mnohokrát za krásné uvedení a já vás teda všechny ještě jednou vítám a moc zdravím a nasdílím vám teďka prezentaci a začneme už samotné téma. Dnešní téma práce s emocemi u dětí je téma, které určitě bychom mohli probírat dlouhou dobu, delší čas než samotnou hodinu, ale řekneme si alespoň ty základní obecné principy. Pokusím se vám nastínit a pokusím se zodpovědět na tady tyto položené otázky. Pokud vy byste měli nějaké otázky, tak vás poprosím na konci webináře, který bude zhruba kolem 18. hodiny, tak určitě bude prostor pro vaše otázky. Takže pokud vás cokoliv v průběhu napadne, tak si prosím tu otázku uchovejte, ponechejte, případně zapište a budete mít prostor se potom osobně nahlas zeptat přihlásením dole té packy a já vám se budu snažit odpovědět na veškeré vaše otázky.
Vidím tady jenom, zda bude k dispozici prezentace, takže hnedka odpovídám, určitě prezentaci dostanete k dispozici. Než se vůbec začneme bavit o emocích, tak já vás poprosím hnedka takhle ze startu. Zkuste si udělat co největší pohodlí. Máme 5 hodin, máme skoro konec týdne, takže si dokážu představit, že už možná jsme lehce unavení, už očekáváme ten víkend. A máme-li, stejně tak jako děti, tak i my dospělí, máme-li vnímat nějaké informace a máme-li si uchovávat nějaké informace do paměti, tak potřebujeme, aby jsme byli v pohodě, aby náš nervový systém byl co nejvíc sklidněný. My budeme dneska hodně mluvit o aktivaci nervového systému a vůbec o propojení s emocemi, jak můžou emoce ovlivňovat to, jakým způsobem smýšlíme, myslíme, jak se chováme a jak vůbec třeba i vnímáme to, co nám někdo říká. Takže abyste dostatečně dobře mohli navnímat a mohli navnímat to nejvíc a to nejlepší, co teď momentálně jste schopni, tak si prosím udělejte pohodlí, dejte si něco dobrého, pohodlně se usaďte a vnímejte tak, jak budete teďka momentálně moct. My se dneska pokusíme společně zodpovědět následující otázky. Jaké vůbec emoce mají význam? Jaký mají význam pro náš život? A jakým způsobem emoce vznikají? Proč vůbec evolučně se nám vyvinul ten emoční mozek? Proč vůbec to tak příroda zařídila, že ty emoce potřebujeme? Tak na to si odpovíme hnedka za chvílenku. Také si řekneme, co potřebují děti. Bavíme-li se o emocích. A tady v závorce mám nejen děti, protože když si vzpomenem, tak každý z nás jsme jednou byli dítětem a my na to často zapomínáme a často se chováme k dětem tak, jako by jsme úplně zapomněli na to, že jsme také byli děti a možná jsme potřebovali také dostat nějaké reakce. A jako dospělí my často neumíme dát takové, jaké by děti potřebovali. Takže si řekneme, jaké to ty reakce jsou, co vlastně děti potřebují. Řekneme si, jakým způsobem se lépe na děti napojit. A nejenom na děti, ale zase pracujeme-li s dětmi, tak potřebujeme znát svoje vlastní mechanismy a potřebujeme vědět, jak se my momentálně cítíme. A chceme-li se napojit na dítě, tak potřebujeme vědět hlavně, co se na to dítě napojuje. To znamená, potřebujeme znát sebe, potřebujeme trošku vnímat sebe, co se u nás teďka momentálně děje. A také si řekneme nějaké tipy a možná nápady, podněty, jak pracovat s emocemi a zase, jak pracovat s emocemi u dětí a zároveň, jak pracovat s emocemi u sebe. Asi nebude pro vás tajemstvím, když vám řeknu, že chceme-li pracovat s dětskými emocemi a chceme-li děti učit, aby uměli vůbec s těmi emocemi zacházet, pracovat, aby se jich nebáli, tak hlavně musíme mít zvládnuté my svoje vlastní emoce. My budeme dneska hovořit o regulaci nervové soustavy, o tom, jakým způsobem nám může nějaká aktivace nervové soustavy ovlivnit právě to emoční prožívání. A chceme-li to změnit u dětí, tak si musíme být vědomi toho, co se vůbec děje v nás samotných. My jsme ti, kteří přicházíme s dětmi do každodenního kontaktu v rámci naší profesí a my je naprosto přímo ovlivňujeme. A je to jedna z věcí, kterou si málo kdy uvědomujeme, že opravdu ta naše osoba, to, jakým způsobem já, i to, jak teďka na vás mluvím, i to, jak gestikuluju, i to, jak jsem vám sympatická nebo nesympatická, i to, jaký mám tón hlasu, jak vypadám, to všechno ovlivňuje vás a vaše vnímání třeba mnohem více než to, co říkám. Protože ta forma toho, co je vyslovované, je často mnohem důležitější než to ten samotný obsah. A právě emoce ve většině případů velmi ovlivňují to, tu formu. Protože obsah, ten může být nějaký, ale hodně záleží, jakým způsobem my ten obsah podáme, jakým způsobem to řekneme, jaká je tam ta forma. A ta forma bývá velmi ovlivněna těmi emocemi. Ale o tom si budeme potom postupně povídat. Takže přejdeme hned k dalšímu slajdu. A jakým způsobem vůbec emoce vznikají a jaký je jejich význam? Emoce jsou takové tělesné stavy, které vychází z řídících center našeho organismu. A opravdu ve většině případů
To jsou takové stavy, které se nám velmi těžko regulují, které se nám velmi těžko vědomně nějak ovlivňují, že bychom si řekli, teďka zrovna nechci cítit strach, nebo teďka zrovna se rozhodnu, že budu cítit radost. Opravdu ta volní, ty volní vlastnosti tam a to vědomé rozhodnutí, co se týče emocí, tam úplně nefunguje. Je to z toho důvodu, že emoce nám vznikly jako jakási ochrana organismu. Emoce nám pomáhají přežít a pomáhají nám zachovávat náš vlastní druh. My se tady dneska nebudeme bavit o tom, jak přímo emoce vznikají v mozku, jaký je tam mechanismus toho vzniku. My si řekneme jenom to potřebné, co potřebujeme znát k tomu, a aby jsme věděli, jaký význam ty emoce mají. Emoce nastavují organismus k nějakému pohybu. My ve chvíli, kdy chceme udělat nějaký pohyb, a teďka nemyslím úplně pohyb fyzický, ale nějaký posun, tak je velmi důležité, s jakou emocí do toho půjdeme. Ve chvíli, kdy se chci něco naučit, chci se zdokonalit v nějaké schopnosti, v nějaké kompetenci a půjdu do toho s radostí, tak si asi sami dokážete představit, že ta cesta k tomu zdokonalení bude úplně jiná a bude možná daleko efektivnější, možná i rychlejší, možná i příjemnější pro nás, než když se budu chtít něčem zdokonalit, ale budu tam mít nějaký třeba strach, půjdu do toho se strachem, ať už to bude obava, jestli to zvládnu, nebo obava, co mi to vlastně ta změna přinese, tak už to samotné bude hodně ovlivňovat ten vůbec ten cíl, to, jakým způsobem se k tomu pohybu nebo k tomu cíli dostaneme, ale zároveň to bude i ovlivňovat celkově to osvojení si třeba té kompetence. Takže opravdu emoce jsou, ten emoční mozek řídí naše tělo pomocí těch emocí k nějakému směřování a řídí ho ve většině případů na té nevědomé úrovni. Jak už jsem říkala, proč vůbec v evoluci vznikl emoční mozek, my si za chvilku ukážeme, jaké mozky vlastně vůbec máme, jak se evolučně vyvíjeli, tak ten důvod toho vzniku byl ten, že jsme začali žít v klupách a začali jsme se pohybovat mezi více lidmi, začali jsme se pohybovat ve skupině a naším základním pudem je pud sebezáchovy. To znamená pod nějakého přežití, pod pokračování našeho rodu, pokračování života, záchrany našich potomků, záchrany následně i našeho života. A tady k tomu všemu nám emoce slouží. Když se z tohoto pohledu podíváme na emoce, tak možná pak daleko lépe můžeme vnímat takový strach. Možná, když byste si teďka každý z vás zkusili odpovědět sami, jestli se rádi bojíte, nebo jestli vítáte svůj strach, tak si jenom tak zkuste sami odpovědět, když vám řeknu slovo strach, tak co se vám vlastně vybaví pod tím pojetím tady této emoce strachu. Spousta lidí totiž svůj strach nemá ráda. Spousta lidí chce bojovat se svým strachem. Také vyšla spousta knih Zbavte se svého strachu a tak podobně. A jsou to knihy, které různě třeba nabádají na to, jak se zbavit svého strachu, jak ho vůbec nemít v životě. Ale je velmi důležité, když se do těch knih dobře začtete, tak většina z nich tam pak krásně odkrývá to, že my strach, konkrétně strach, v životu potřebujeme. A strach je třeba základní evoluční emoce, a díky které tady všichni můžeme sedět teďka momentálně u našich obrazovek. Protože na základě strachu se učíme si osvojovat základní znalosti. A když už si jenom vezmeme, jestli tady mezi námi jsou i nějaké maminky a učit třeba svoje děti přecházet přes cestu, tak mě když učila moje maminka přecházet přes cestu, tak jsem se dozvěděla informaci, že pokud se dostatečně dobře nepodívám doprava, doleva a následně doprava, nebo naopak, tak že mě může srazit auto. A já si vždycky pamatuju, jak jsem se úplně jako vyděsila. A na základě třeba tady tohoto strachu, že bych mohla přijít o život, jsem si opravdu zapamatovala dostatečně dobře, že se mám dívat na všechny strany a dávat si pozor. A postupně se budeme bavit i o tom, jaká ta míra toho strachu je v pořádku. Ale konkrétně třeba strach je opravdu emoce, kterou si myslím, že bychom mohli přivítat do svého života a naučit se s ním spíše pracovat, než ho nějak porážet nebo se mu vyhýbat.
A stejně tak to platí i pro všechny ostatní emoce. Každá emoce nám přichází s nějakým významem. A my tady s tímto neumíme úplně moc pracovat. Já vždycky říkám, že máme hudební výchovu, máme výtvarnou výchovu a tělesnou výchovu a tak podobně. Že by možná nebylo vůbec špatné zavést i nějaké emoční výchovy. Kdybychom se třeba učili to, že každá emoce má nějaký hluboký význam a že každá emoce nám přichází, aby nás nějak třeba ochránila, aby nám zregulovala naši psychiku a aby nám řekla, co se teďka momentálně děje. Například taková emoce vzteku. Když si představíme, kdy jsme třeba naštvaní, když jsme vzteklí, ve většině případů jsme, nebo děti, když to vztáhnu na děti, tak ve většině případů děti jsou naštvané ve chvíli, kdy něco chtějí a nedostanou to. Chtějí doleva, ale maminka zrovna říká, že musíme jít doprava. Chtějí jít někam a tatínek třeba řekne něco jiného. Nebo nedostanou něco, co by chtěli. Když jim prostě nějakým způsobem dospělí nebo jejich vrstevník brání v tom, co oni by chtěli. A když se na to pak podíváme z dospělého hlediska, tak dospělí ve většině případů bývají naštvaní ve chvíli, kdy někdo překračuje jejich hranice. To znamená, že máme-li zdravě nastavené hranice našeho, ať už fyzické hranice, to znamená nějaké hranice našeho těla, tak ale i hranice ty psychické, to znamená, co si k nám kdo může dovolit, kam až jsme ochotní zajít a tak podobně. Tak máme-li tady ty hranice nastavené, protože jsou mezi námi i lidé, kteří úplně nemají dostatečně dobře a zdravě nastavené hranice, tak máme-li je. Tak ve chvíli, kdy ty hranice nám někdo začíná atakovat, tak začínáme pociťovat vztek. A my to ale ještě většinou nevíme, protože si toho úplně nevšimneme, že to je vztek. A je nám tak jenom nějak jako nepříjemný. A my budeme později mluvit o tom, jak se dá s těmi emocemi pracovat a proč často pak třeba se taky chceme zbavit svého vzteku. Ale my si pak později řekneme, že není třeba se ho zbavovat, že je jenom potřeba se naučit jinak s těmi emocemi pracovat, ale to až později. Ale když nám takhle někdo ty hranice atakuje, tak vlastně ta emoce nám pomáhá, ona přichází, aby nám řekla, hele, pozor, zreguluj si, co se teďka děje. Uvědom si, že teďka se děje něco, co ti nedělá úplně dobře. A pokud to vyslyšíme, a pokud s tím umíme pracovat, tak v ten daný moment nám vlastně ta emoce řekne, hele, něco se děje a my, když zareagujeme, tak vlastně tu situaci vyřešíme, vyčistíme a může nám být v tom dobře. Jsou některé situace, kdy se nám to úplně nedaří, kdy nemůžeme, ale o tom třeba zase později, co se v těchto situacích děje. Takže emoce opravdu přichází proto, aby regulovaly naši psychiku, aby nějakým způsobem chránili naše vnitřní prožívání. Další otázka, která je, tak je, z čeho děti vůbec ty emoce čtou, když se bavíme o významu emocí. Tak z čeho děti vlastně vnímají ty emoce, jak děti třeba poznají, že jsou v bezpečí. Je to otázka, která je v dnešní době také hodně, hodně citlivá, protože se nacházíme ve velmi výjimečné situaci, v které jsme, odvažuji si říct, nikdo z nás nikdy nebyli. To znamená, jsme už několik měsíců, už vlastně už více než rok, už to bylo 2 roky, tak jsme ve speciální situaci. Pandemické situace, která velmi ovlivnila náš každodenní život. A ve velké míře to hodně ovlivnilo zejména naše děti. Jednak jim bylo odepřena možnost chodit pravidelně do školy, byly tam nějaké situace, kdy se nechodilo vůbec, pak byla kombinovaná výuka, takže měli takové, řekněme, takové narušení jejich režimu. Ale v další věci, která se stala a která velmi za mě osobně si myslím velmi vážně ovlivnila i vývoj nejmenších dětí, tak je nošení roušek. A ve chvíli, kdy se bavíme o tom, z čeho děti čtou emoce, tak i vy možná teďka můžete čít nějaké emoce z mojí tváře. A čtete to pomocí toho, že vnímáte celkově to, jak vypadám, vnímáte i tu mimiku, ale z té tváře vnímáte, jestli se usmívám, jakým způsobem mi fungují oči, jestli se mi mihne, řekněme, nějaký stín třeba ve tváři, když o něčem mluvím, jakým způsobem nakláním hlavu, jakým způsobem vyslovuju ta slova ve chvíli.
kdy my takhle někoho vnímáme, tak se nám sepínají speciální systémy v našem těle a na zcela nevědomé úrovni nám říkají, zda to, co slyšíme a to, co vidíme, jestli spolu koresponduje, jestli je v souladu to, co ta osoba, na kterou se dívám, říká a jaký z ní mám celkově jakoby pocit, jestli zase ta forma souhlasí s tím obsahem. Zejména u dětí, u malých dětí v mladším školním věku anebo v předškolním věku, tak tady ty děti, protože ještě úplně třeba nerozumí významu těch slov, tak oni svůj pocit nějakého vnitřního bezpečí a pocit toho, jak vůbec tu osobu naproti cítí, jak ji vůbec vnímají, tak čtou z lidské tváře. A ve chvíli, kdy jim je tady toto odepřeno, tak na nevědomé úrovni se nám v našem těle sepínají úplně jiné systémy. To znamená, máme-li třeba roušku nebo nějakýmkoliv způsobem zakrytá ústa a většinu té tváře, tak vidíme jenom část a z té části děti nejsou úplně dostatečně dobře schopni vyčíst to, co potřebují. A to není něco, co by si nějaká teorie, kterou by si vymysleli psychologové, ale opravdu to je něco, co je podloženo neurologickým fungováním našeho organismu. A hovoříme tady o takzvané polyvagální teorii. Já vás tady tímto také nebudu zatěžovat na tady této platformě, nicméně úplně krátce, jenom aby jsme měli takové povědomí o tom, co to vůbec je a jakým způsobem my fungujeme. Náš mozek se vyvíjel v několika stupních. Za chvilku si řekneme v jakých. A také se nám vyvíjely nějaké systémy. Dřív, když si to vezmeme z přírodního hlediska, z evolučního, tak ve chvíli, kdy jsme byli v podstatě ještě zvířátky a žili jsme někdy dávno jako zvířata, tak zvířata měly vyvinout jenom pouze některé části mozku. A ty části mozku měly za úkol dbát na bezpečí, na záchranu života. To znamená, že tam byly nějaké reakce, nějaké obranné mechanismy pro to, aby ten organismus přežil. Ve chvíli, kdy jsme začali žít evolučně, jsme se posunuli a začali jsme jako už lidé žít v tlupách, tak jsme se právě museli naučit číst z výrazu těch tváří. Museli jsme se naučit vnímat ty emoce a museli jsme se to naučit z toho důvodu, aby jsme tou tlupou byli přijati. Aby jsme věděli, jakým způsobem se máme chovat. Protože ve chvíli, kdy jsme nebyli přijati v té tlupě a byli by jsme vyloučeni, tak to v podstatě znamenalo pro organismus smrt, protože člověk v přírodě takhle sám nepřežil před predátorem a tak podobně. Navíc se vychovávali v tlupách rodiny. A celkově ten život byl úplně jiný, jinak fungující. Z toho důvodu se nám vyvinuli systémy v mozku, takzvaný ventrální systém. A ten má za úkol to, aby jsme ve chvíli, kdy s někým mluvíme, tak aby jsme z výrazu tváře, z té mluvy, z té mimiky byli schopni rozpoznat, jestli je to pro nás bezpečné, nebezpečné, jaké emoce máme vnímat. Toto se všechno děje na základě opravdu nevědomých mechanismů. To se neděje vědomě, že by si dítě stouplo a řeklo si, tak teďka budu pozorovat a číst, co tam vyčtu. To vůbec ne. To se všechno děje na nevědomé úrovni. A ve chvíli, kdy nemáme tu možnost z lidských tváří číst, ve chvíli, kdy jsou zakryté, tak už jenom když takhle hovořím, tak už to není tak dobře slyšet. To znamená, že musí začít fungovat i ten mozek, i ten organismus, vnímání vůbec člověka úplně jinak. Tak se nám sepíná druhý systém, což je dorzální. A tady to je vývojově starší systém. A tady ten systém v podstatě zase na nevědomé úrovni sepne a řekne naší nervové soustavě, hele bacha, jsi v nějakým ohrožení. Proto v dnešní době možná jste si to i sami všimli, že opravdu se nám fungování, prožívání, chování těch dětí docela mění. A je to opravdu dáno tím, že nemohou úplně fungovat tak, jak potřebují. A bavíme-li se o emocích, tak je velmi důležité vědět, že děti opravdu čtou emoce z našich tváří.
čtou lidi samozřejmě i z našich těl, z naší mimiky, ale zejména z našich tváří. A nemá úplně smysl něco skrývat nebo se snažit něco nějak se přetvařovat nebo se snažit nějakou emoci schovat, protože děti to poznají. Děti tady v tomto fungují potom na velmi takových i půdových mechanismech, to znamená, že velmi rychle vycítí, jestli tam je nebezpečí nebo tam není, jestli se o tu osobu, jestli je jim příjemná, jestli je pro ně bezpečná. Proto je velmi důležité, jak už jsem říkala, aby my jsme měli zregulované svoje emoce a věděli, co se v nás děje, abychom to mohli věrohodně předávat těm dětem a aby jsme taky věděli, co jim předáváme a případně s tím mohli dál nějak pracovat. Když se podíváme na to, jakým tedy způsobem, abych vám to vysvětlila i po neurologické stránce, jakým způsobem ty emoce vůbec vznikají a jakou mají roli v tom našem životě, tak je dobré si říct, jak vůbec mozek funguje, jak se postupně vyvíjel. A máte tady dva obrázky takzvaně trojjediného mozku. A my, když se podíváme na ten obrázek vpravo, který vidíte, kde máte popis lidský, savčí a plazí, tak evolučně úplně nejstarší mozek, který je, tak je plazí. Tomuto mozku se říká plazí neboli ještěří. A to z toho důvodu, že opravdu se vyvinul už u ještěry, už u plazů. A tady tento mozek má základní schopnosti nebo základní důležité úkoly. A to je to, aby si na základě předchozích zkušeností, a aby se snažil zachránit náš život. Jsou tam základní prapůvodní instinkty života, základní pudy sebezáchovy a je tam zapsáno všechno to, co jsme v životě nějakým způsobem zažili a bylo pro nás ohrožující. To znamená, tady tento mozek se nám sepíná ve chvíli, nebo tato část mozku se nám sepíná ve chvíli, kdy se ocitneme v nějakém nebezpečí. Když jsme v nebezpečí a hrozí nám nějaké ohrožení života, tak reagujeme na základě povelů, řekněme, tady tohoto plazího mozku. Ve chvíli, kdy jsme začali žít právě v těch klupách a kdy bylo potřeba se začít domlouvat s druhými, kdy bylo potřeba se na ně nějak naciťovat, vlastně být přijat do nějaké skupiny, umět žít ve skupinovém životě, tak se nám začal rozvíjet takzvaný savčí mozek. Je to také mozek, kterému říkáme emoční. To znamená, tady v tomto mozku se nám produkují emoce. Máme tam také centrum strachu, což je párový orgán amygdala. A tady v tomto mozku, nebo díky tady tomuto mozku, my jsme schopni rozpoznávat, jestli to, co se kolem nás děje, z reakcí toho okolí, z reakcí například člověka, s kterým mluvím, jestli je to pro nás jakoby bezpečné, jestli si jsem schopná uhájit ten svůj život. A sepínají se nám tady dvě základní obrané reakce, a to je reakce útěku anebo útoku. Budeme o tom za chvilku mluvit. A ve chvíli, kdy jsme se posouvali dál, když jsme začali se učit přemýšlet, když jsme začali používat nástroje, když jsme si více vyvíjeli nějaké uvědomování si sebe sama, tak se nám začal vyvíjet ta poslední část mozku na nejnovější, vývojově nejmladší, což je neokortex. A to je, tomu se také říká lidský mozek. A díky tady tomuto mozku my jsme schopni přemýšlet. My jsme schopni dávat si věci do souvislostí, uvažovat logicky, jsme schopni si uvědomovat sebe sama, jsme schopni předvídat něco, jsme schopni také fantazie, také ale jsme schopni jakési, díky tomu jakési opatrnosti, kalkulace třeba s nějakými věcmi nebo s myšlenkovými pochody. A tak, jak se nám tady ten mozek vyvíjel, tak se nám taky různě sepíná v různé situacích. Ve chvíli, kdy se cítíme v pohodě, kdy necítíme ohrožení, tak jsme schopni přemýšlet. Ukážete si určitě představit. Představte si, že jste dobře vyspaní, že jste dobře najezení, že máte uspokojené všechny potřeby, které prostě potřebujete zrovna. A máte tak jakousi dokonalou přípravu pro to,
abyste mohli využívat váš mozek naplno. Jak se říká, že využíváme zhruba jenom 10-15% našeho mozku, tak je to ve velkém případě dáno tím, že nemáme opravdu jako dostatečně, nejsme zastrojováni, nejsme dostatečně posíleni. O tom také budeme hovořit později, o tom zdrojování. A část toho fungování, toho neokortexu, toho našeho lidského mozku, který nám pomáhá přemýšlet, který nám pomáhá zpracovávat informace, nám právě berou ty ostatní části, které se třeba cítí v ohrožení. A když si ale naopak představíte, že opravdu jste, jak jsem říkala, máte uspokojené všechny fyziologické potřeby a vaše tělo se cítí být v bezpečí, to znamená takový stav, nemyslím tím teďka v bezpečí, jakémsi jako životním. My už v dnešní době úplně nemusíme čelit takovým hrozbám jako dřív, že vyjdeme z bytu a zaútočí na nás jaguár nebo nějaký jiný predátor. To už asi úplně ne. Ani nežijeme v zemi, kde bychom se museli bát, opatrně našlapovat, jestli náhodou nestoupneme na nějakého velmi jedovatého pavouka nebo hada. Ale my čelíme úplně jiným hrozbám. My čelíme hrozbám, jestli zaplatíme hypotéku, jestli budeme dostatečně dobré v práci, jestli budeme dostatečně dobré matky, otcové a tak podobně. A dostáváme se do stresu kvůli daleko, daleko jiným situacím a kvůli daleko jiným věcem. A ve chvíli, kdy jsme v tom bezpečí, že máme relativně nebo máme uspokojené fyziologické potřeby a zároveň právě nemáme zaktivované takové hrozby, tak nám úplně plně může fungovat ten neokortex a my jsme schopni opravdu podávat ty nejvyšší výkony. Ve chvíli, kdy máme nějaké, řekněme, nějaký pocit nebezpečí nebo nemáme uspokojené potřeby, takže nejsme dostatečně vyspaní, možná to někteří z vás znáte, když třeba nejste na jezení, tak můžete někdy bývat i agresivní a tak podobně, tak se nám vlastně ten neokortex, tak my ho neumíme dostatečně využít, protože se nám sepíná ten savčí mozek, který dbá na to, jestli teďka momentálně ta situace, v které se nacházíme, jestli je pro nás bezpečná, jestli ji přežijeme. A ve chvíli, kdy se dostaneme tolik do těch emocí, tak vlastně nejsme schopni přemýšlet. A teď je ta situace, že ve chvíli, když si vezmete, v jaké situaci se nachází naše děti. Naše děti bohužel v dnešní době, ať žijí ve velkém luxusu a ať jsou dostatečně dobře najezení, jsou dobře oblečení a nečelí až na děti z nějakých ohrožených rodin nebo tak podobně, nečelí žádným neuspokojení fyziologických potřeb, tak ale čelí tomu, že díky působení techniky, díky tomu, že na ně působí různé přístroje, různé mobily, díky tomu, že mají enormní množství podnětů, tak mají velmi přetíženou nervovou soustavu. A v té situaci, při té přetížení té nervové soustavy, nám není možno tolik zapojit neokortex a v té chvíli se nám zapojuje ten savčí mozek. To znamená, že jsme v podstatě pod vlivem toho emočního mozku. A v té situaci, když jsme tam pod vlivem toho emočního mozku, je o to důležitější umět tady ty emoce regulovat a vědět, jak na to. Protože my často, a možná mi dáte za pravdu, možná to i třeba někdy sami děláte s vlastními dětmi nebo s dětmi ve škole, tak my to těm dětem se snažíme rozmlouvat nebo promlouvat k ním, hovořit k ním, ptát se jich, proč se nějak chovali. A možná sami víte, že když vy jste v emocích, když máte nějaký nával vzteku nebo se bojíte, tak my úplně jako moc neposloucháme. My sice slyšíme, ale ta slova k nám úplně nedojdou v té váze, v které by měly. Protože to, že slyšíme a vnímáme, umíme zpracovávat slova, je otázka toho zeleného, toho lidského mozku. Ale ve chvíli, kdy jsme v emocích, tak nám funguje ten mozek žlutý a ten úplně slova nespracovává. Ten právě zpracovává mimiku. Zpracovává tu formu, nespracovává ten obsah toho řečeného. Takže proto na začátek takový možná delší úvod, ale abyste věděli, jakým způsobem ty emoce vůbec pracují. Protože my potom se snažíme velmi, když pak třeba to vnímám, dneska jsem byla ve druhé třídě, včera v první třídě,
a vnímala jsem paní učitelku, která to dělala velmi správně, nebo obě dvě paní učitelky velmi správně, velmi hezky a hovořili s těmi dětmi, snažili se jim to vysvětlovat, ale byla tam zrovna, byla jsem přihlížející jedné takové, ne že bitky, ale takové docela jako ostré hádky těch kluků a tam to vysvětlování vůbec nemělo smysl, protože ty kluci v tu chvíli jako neposlouchali a oni to paní učitelce nějak odkývali, něco tam proběhlo, ale oni byli v emocích, oni měli velmi vyaktivovanou tu nervovou soustavu, tím pádem to, co ona jim říkala, jim v podstatě nemělo kde utkvět, protože ten neokortex jim vůbec v tu chvíli nefungoval. A proto je důležité to velmi vědět, jakým způsobem to tam funguje, aby jsme zbytečně neplýtvali energii někde, kde to vlastně nemá úplně jako smysl a aby jsme věděli, jakým způsobem k těm dětem přistupovat a co vlastně v tu chvíli potřebují slyšet. Ve chvíli, kdy se dítě nenachází v plném bezpečí a je v nějakém ohrožení, a já teď prosím, nemyslím v ohrožení takovém, že, jak jsem už říkala, tady máte nakresleného nějakého mamuta, ale když je prostě pod stresem, tak ve chvíli, kdy dítě čelí nějakému stresu, tak má, nebo i dospělí, tak máme tři základní reakce na ohrožení. Ta první je reakce útočná. Není to tak, že by dítě vzalo meč a šlo proti vám nebo vás šlo skopat, to vůbec ne. Ale je to taková reakce, kdy to dítě může vůči vám být třeba slovně agresivní. Mým cílem tady toho vysvětlování je, aby jsme také byli schopni se trošku podívat na agresi jinak, než jak jsme zvyklí. Agrese je další zjev, s kterým si odvažuji říct, že bojujeme ve školách. Já když školím vyučující, tak se jim snažím vysvětlit, že agrese rozhodně není něco, s čím by se mělo bojovat. Agrese je základní přirozený put našeho organismu. A my, každý z nás, jak sedíme u svých obrazovek, tak jsme agresivní. A jsme agresivní ve chvíli, kdy něco, co se kolem nás děje, nás ohrožuje. A zase nemyslím, tím ohrožuje naše fyzické tělo, ale třeba ohrožuje naši sebezáchovu nebo psychickou integritu. To znamená třeba, když rodič jde s dítětem a někdo by zaútočil na jeho dítě, ať už fyzicky opravdu, že by bylo v ohrožení života, anebo nějak třeba tomu dítěti začal nadávat, tak různí rodiče jsou do různé míry agresivní. Ale to, že hájím to svoje dítě, to, že hájím svůj rod, je úplně základní půdová záležitost každého organismu. A my se agresivně chováme ve chvíli, kdy cítíme, že bychom nemuseli přežít, ať už teda jaksi psychicky, anebo fyzicky. A děti v dnešní době, za chvílenku si ukážeme tu aktivaci té nervové soustavy, ty děti v dnešní době hodně útočí, hodně se nám i třeba stahují, jak kdyby nám jako zamrzají. A je to z toho důvodu, že děti neumí dostatečně dobře zpracovávat emoce a ty emoce se jim hromadí. A jak už je toho moc, možná zase znáte sami, když se u vás samotný hromadí emoce, tak někdy možná prásknete dveřma, odejdete z bytu a potřebujete se jít vydýchat, to by mohl být takový útěk, nebo třeba vyjedu na partnera, nebo na děti, nebo prostě do něčeho si možná prásknu, nebo se jdu vydupat někam, tak to všechno je vlastně zpracování té nahromaděné energie, nahromaděných emocí. A v dnešní době, s čím se já velmi potkávám u dětí, tak je to právě to zamrznutí. A to je taková situace, kdy to dítě vůbec neví, co v té situaci má dělat. Nemá, vyzkoušelo všechny pro něho dostupné mechanismy a schopnosti té nervové soustavy, ale neví, neví, co má dělat. Takže jakoby se stáhne a zamrzne. A budeme si o tom za chvilku povídat. Když se bavíme o emocích, tak to, co každé dítě potřebuje a to, co se bohužel, jak už jsem říkala na začátku, v systému českého školství málo kdy děje, tak vy bohužel jako vyučující, ať už ve školkách nebo na prvním stupni vzdělávání základní školy, bohužel nemáte dostatek času na to, abyste mohli do velké hloubky pracovat s dětskými emocemi. To znamená, na té platformě té školní třídy není možné individuálně přijímat každé dítě, které tam je. To dítě ve většině toho trávení času v té skupině školní, tak je se svými spolužáky, je se svými kolegy v podstatě v té třídě. A je to zase stejně, kdybychom si my představili, že trávíme několik hodin denně s dalšími
třeba 20 našich kolegů, tak si asi dokážete představit, jaké mechanismy, jaká dynamika by tam probíhala. A dítě se, málo které dítě se setkává s tím, že by každý den bylo zcela přijato. A zase si můžete zkusit sami třeba odpovědět na to, když máte ve třídě nějaké dítě, které je vzteklé, které se velmi často třeba vzteká. Tak je vůbec možné tady to dítě každodenně přijímat a přijetím myslím, že ho můžete ho nechat se vyvstekat, můžete ho nechat tu emoci nechat nějakým způsobem prožít, můžete ho nechat nějak s tím, nějak to zapracovat, tu emoci. Většinou na tom v té školní třídě na to většinou není čas. A je to něco, co je škoda, protože právě to přijetí je něco, co dítě potřebuje, aby se umělo se svými emocemi naučit žít, aby je umělo zpracovávat. S tím přijetím velmi souvisí téma bezpečí. A bezpečí je takový stav, kdy po fyziologické stránce cítím, nebo po fyzické stránce cítím, že mě nikdo neohrožuje a já nepotřebuju na nikoho útočit. To je stav, kdy jsem vlastně v bezpečí, jsem v klidu, jsem v pohodě, jsem třeba i najezená, to znamená, nemám potřebu útočit na svačinu spolužáka, ale také jsem v takové psychické pohodě, kdy nemám potřebu se nikomu posmívat, kdy nemám potřebu nikomu nadávat, jsem v pohodě, že nemám potřebu odmlouvat paní učitelce, kdyby dělala takové ty naschvály, ty schválnosti. A já se na děti, které se chovají tak, někdy nám mám takový jako pocit, nebo máme pocit ve škole, že nám dělají naschvály, tak já si vždycky říkám, že oni ty naschvály úplně nedělají, protože opravdu velmi malé děti, zejména ve školce, ty naschvály se učí dělat až v té vrstevnické skupině, až když vidí, že ten naschvál má nějaký dopad, že to má nějaký význam, že to má nějaký jako bonus, že nějak zaskorují, že něco jako dostanou. Ale opravdu na schválnostem se dítě učí. Dítě nemá ve svůj nějaké psychické DNA zakódované, že by chtělo na schvál někomu něco dělat. A často si to s tím zaměňujeme. Ale dítě ve chvíli, kdy u něho vidíte nějaké projevy, tak málo které dítě je rádo vzteklé. Málo které dítě, někdy nám to připadne, že rádo otravuje, ale vůbec to tak není. To jsou jenom děti, které opravdu necítí vnitřní bezpečí. A způsob, jakým se to děje, nebo proč se to děje, je to, že ty děti se neumí úplně navracet do klidu. Neumí se navracet do takových nulových fází a chodí nám často do školy. A poté, co zažili třeba po cestě do školy už jenom obrovské množství nějakých stimulů, nebo v dnešní době velkým problémem je, nevím, každý z vás to máte na své škole jinak, používání elektrotechniky. Ve chvíli, kdy dítě vtáhne svou pozornost k mobilnímu telefonu, tak se vlastně vyaktivuje a jeho nervová soustava musí přijímat a zpracovávat hrozně moc jednotek nějakých informací. A pak to sklidnění, pak to, že se má soustředit, že to dítě má pracovat, zacílit, fokusovat někam svou pozornost, tak mu trvá hodně dlouho, než se do té pozornosti vůbec dostane. Proto nám také stoupá tolik děti s poruchou pozornosti, protože jsou opravdu přestimulované. Důležitou věcí o tom navracení se do klidu, tak jsou další dva body, které tam máme. A to jsou zdroje. Zdroje jsou takové situace nebo takové věci, v kterých se cítíme v pohodě, v kterých cítíme, že můžeme, že tam máme takový ten klid, že já tomu říkám takové ty peřinky. Když si představíte, že máte ráno vstávat a dáte si budíka o 10 minut dřív a těch 10 minut ležíte v těch peřinách a víte, že jako se nic nestane, když tam budete ležet. Takové to, že ještě mi nesepl ten to-do list, to všechno, co mám odškrtat. Takový ten klid, taková ta pohoda. Někdo to třeba má, když si jde zaběhat, že jenom běží a je tam sám se sebou při tom běhu. Někdo to má, když se jde projít do lesa. Někdo to má, když si čte. Někdo to má třeba, když se fakt zavrtá do té postele, nebo když je třeba u maminky, nebo u svého třeba psího, nebo u nějakého zvířecího miláčka. A tady tyto zdroje jsou něco, co děti velmi potřebují a potřebují se do nich vracet.
A potřebujeme to teda samozřejmě i my. Je fakt důležité si uvědomit, že i my jsme byli dětmi a pořád ta část nějaká v nás je, když už jsme velcí. I my potřebujeme být dostatečně dobře zazdrojováni. A ve chvíli, kdy je dítě, se cítí, že je v bezpečí, ví, že i když se třeba musí teďka, dám příklad, v hodině 45 minut nějak zasoustředit, nějak zacílit, ale je to ohraničené. Ví, že po vyučování třeba zažije něco příjemného, nebo už to zažije v průběhu toho vyučování. A je co nejvíce přijato z hlediska zpracování emocí, to znamená, že mu ta osoba blízká, která tam je, což vy jako vyučující jste, ta vaše role vyučujícího je úplně zásadní pro vývoj dítěte. Toto je velmi důležité si uvědomit, že opravdu v mateřských školách a na prvním stupni vytrávíte s dítětem možná víc času než vlastní rodiče. Jo, když si vezmeme, kolik hodin kroužků mají většinou děti po škole, nebo když je rodiče vyzvednou až po družině, tak mám pocit, že vyučující často tráví s dětmi mnohem více času než jejich vlastní rodiče. To znamená, že jste pro ně velmi blízkou osobou. A pokud takto přijmeme ty děti, že mohou mít emoce, jaké potřebují, jenom je potřebují umět zregulovat, tak je to něco, co může pomoct ve velmi dobře emočně rozvíjet dítě. A taková velmi důležitá věc, která nesmí být zapomenuta, je ta, že, jak už jsem říkala, my jako dospělé osoby, které s dětmi jsme, tak je úplně přímo ovlivňujeme. Takže i my samotní musíme umět pracovat se svými emocemi a musíme se umět zregulovat a umět být takzvaně v přítomnosti. Být v přítomnosti znamená, že jsem si zhruba vědoma toho, co se odehrává v mém těle. Já vždycky vyučujícím říkám, aby si pokaždé, než jdou do školy, do třídy, tak než zmáčknou za kliku, tak aby si tak jako projeli vnitřní tělo a řekli si, jak se vlastně vůbec jako cítím teďka. Jdu do té třídy, já nevím, někdy chodí vyučující se strachem, nebo jdu z bolesti hlavy, nebo do třídy radostná, nebo jdu vůbec a mám myšlenky na tu třídu, nebo mám myšlenky na to, co jsem probírala s panem ředitelem o přestávce, nebo s tím, co mi říkala kolegyně, nebo mám myšlenky někde v budoucnosti. A ve chvíli, kdy vcházíme do třídy, tak děti nás okamžitě načítají. Děti nás okamžitě čtou a okamžitě vnímají, jestli tam opravdu ta paní učitelka nebo ta osoba, jestli tam je. A jestli je tam nějakým způsobem pro ně. A já teďka nechci říct, že byste měli být úplně 100% těch x hodin úplně plně s každým dítětem, to nemyslím. Ale ve většině času by opravdu ta blízká osoba v té škole pro ty děti měla tam být a být si vědoma sebe sama a toho, co se děje. A jak se to děje, nebo respektive jak se to často neděje, si hnedka řekneme. A řekneme si, jakým způsobem se nám aktivuje nervová soustava a jak vlastně my s těmi emocemi následně pracujeme. Já vám tady jenom ukážu ještě předtím tady obrázek. Pardon, tady ten. Doufám, že to je aspoň, že to je čitelné, vidím to. Tak. A tady máte graf, na kterém je znázorněno, jaká je aktivace nervové soustavy v rámci nějakého času. A na tomto vám jenom chci ukázat, když se bavíme o emocích, tak proč nám některé děti na něco třeba nereagují a jak je důležité právě to, aby my jsme byli dobře zazdrojováni a aby my jako osoby, které s nimi jsme byli v klidu, aby jsme mohli přijímat potom jejich emoce a aby oni měli pocit, že to, co prožívají, je v pořádku. Protože zásadní problém, který je, bavíme-li se o emocích, je v podstatě jenom jeden jediný, tím bychom to mohli zhrnout, a to je ten, že emoce musí být přijata. Aby dítě se cítilo, že je v pořádku a že je v klidu a že může se zdravě vyvíjet, tak jeho emoce musí být přijaty, ať jsou jakékoliv. To znamená, že i v situaci, v které se nehodí, aby se to dítě vztekalo, tak potřebuje slyšet, že je úplně v pořádku, že je třeba vzteklé, nebo je úplně v pořádku, že se bojí, ale že se s tím něco dá dělat. Ve chvíli, kdy to dítě stopneme v té situaci, kdy ho sekneme, tak v té situaci nastává ta věc, že dítě cítí, aha, tak já nejsem OK. Protože to dítě to reálně cítí. Ono opravdu teďka momentálně reálně cítí nějakou emoci. A ve chvíli, kdy mi někdo druhý řekne, že
to nemůžu cítit, nebo že to nemám cítit, nebo že se to teďka nehodí, tak vlastně mám pocit, aha, tak ale já to cítím, ale se mnou je něco jako špatně. A v té chvíli se nám ty děti začínají sekat. A naše jenom nervová soustava, aby jsme pochopili, proč nám ty emoce vůbec chodí, tak naše nervová soustava funguje. Vám to řeknu velmi, velmi zkráceně, tam by jsme to mohli potom dále rozpracovat, ale vzhledem k času je důležité jenom si říct nějaké základy. A důležité také je, aby to dítě jsme učili zjišťovat, co se teďka děje, protože to dítě tomu nerozumí. To dítě nechápe, že třeba teďka, že se vztek, ono neví, jakoby, co se děje, ono neví proč a my to často nevíme taky, ale ve chvíli, kdy budeme aspoň tušit, co se v něm odehrává a proč, tak v té chvíli mu můžeme lépe rozumět, můžeme mu lépe pomoct. Když se teďka podíváte na tady tento graf, tak v něm máte napsáno dole takový zelený takový, řekněme, blok a tam je napsáno já můžu ve chvíli, kdy se nacházíme v situacích, že nám je dobře, že jsme v klidu, že můžeme jenom tak být, že si může dítě hrát, nemusí přemýšlet, může si malovat, tak je v takové fázi já můžu. A to je fáze, kdy se nám obnovuje nervová soustava, kdy dobře trávíme, kdy nám funguje imunita, kdy regenerujeme. Ve chvíli, kdy se po nás něco začíná chtít nebo po dítěti, tak jdu do nějaké akce. A teďka je otázka, jestli ta akce ještě pro mě příjemná, že si jdu zaběhat, nebo běhám po třídě, nebo si tančím, nebo si hraju se spolužákama. Ve chvíli, kdy už musím něco začít dělat, musím třeba spěchat, musím někam utíkat, musím se něco naučit a mám tam to musím, mám tam nějaký tlak, tak už se nám začíná ta nervová soustava aktivovat. A v této chvíli, když už se nám aktivuje, tak se děje to, že už nefungujeme na vědomé bázi. To znamená, že teďka všechny ty emoce, které nám přijdou, tak už s nimi neumíme nic moc dělat. A to je právě ta fáze, kdy my ty děti nejčastěji stopujeme a kdy my s těmi dětmi bychom měli právě nejvíc je začít přijímat, protože oni se dostávají do stresu a v té chvíli už neumí ty emoce dostatečně dobře regulovat. A pokud to ještě pokračuje dál, tak už se dětský, řekněme, dětská nervová soustava nebo i dospělá dostane do stavu, že už nemůže. Že má pocit, že už nemůže nic dělat, že už se třeba nemůže projevit, nemůže se třeba učit. A ve chvíli, kdy máme ty děti dostat do bezpečí, tak my je potřebujeme sklidňovat a dostávat do těla. Určitě mi dáte za pravdu to, že v dnešní době děti nejsou dostatečně dobře napojené na svoje tělo. A to je zásadní problém, protože ty emoce jsou vždycky v těle. A ve chvíli, kdy my ucítíme, co se nám děje, když se teďka na chvilku jenom zastavíte a řeknete si, co se vlastně děje, jestli ve vás je vztek, jestli ve vás je strach, nebo co se děje, tak to poznáte podle toho, jak vám funguje tělo. A ve chvíli, kdy jsme na to napojeni, tak jsme napojeni na ty emoce a umíme s nimi pracovat. A ve chvíli, kdy se nám to dítě začne, dám příklad, ten vztek je takový jako hodně dobrý. A když řekneme, že se nám dítě vzteká, tak mu se něco odehrává v těle. A my na něho začneme mluvit. Ale ono je v tom těle, ono nás opravdu jako neposlouchá v tu chvíli. Takže my ho musíme začít sklidňovat jiným způsobem. A ty metody toho sklidňování jsou takové, že můžeme provést, ať vám teďka už i začnu říkat nějaké praktické věci, tak můžeme provádět tím, že to dítě začneme vůbec orientovat jako po prostoru, začneme mu pomáhat se zorientovat, kde se vůbec nachází. Protože když si vzpomeneme na to, co jsem vám ukazovala předtím, ty jednotlivé mozky, tak ve chvíli, kdy jsme tady, jak vidíte, tu červenou zónu, já musím, když jsme ve stresu, když jsme v panice, tak to jsou obranné reakce. Takže nám se nesepíná ten neokortex, ten mozek, v kterém přemýšlíme. My jednáme na nižších, jak kdyby těch vývojových stádiích. A v té situaci právě máme ty stavy, kdy děti začínají být agresivní, kdy začínají útočit nebo začínají třeba nám utíkat z těch situací nebo nám třeba začínají zamrzat. A my, když se do takových situací dostaneme, tak je důležité začít s těmi dětmi pracovat na tom, aby se sklidnili a dostali se do těla. Tak a to sklidnění funguje takovým způsobem, že můžete využít
cokoliv, co máte kolem sebe. Ve chvíli, kdy pracujete v mateřinkách, tak určitě máte kolem sebe velkou spoustu hraček. Máte tam třeba velké, i v prvních, druhých třídách bývají třídy nádherně vyzdobené, je tam obrovská spousta obrázků a tak podobně. A tady v těchto situacích je dobré dostat to dítě teďka a tady do přítomnosti. A ve chvíli, kdy si představíte, že to dítě tam je v nějaké emoci, tak si představte, že ono jakoby v tom prostoru není. Ono je v té emoci. Ono je třeba ve vzteku na spolužáka, nebo může být ve vzteku na vás, nebo je třeba v obrovském strachu. Nebo když si představíte dítě, když je naopak v obrovské radosti, v nějaké euforii, tak jakoby nevnímá úplně to, co se kolem něho děje. A pokud my chceme s tím dítětem pracovat a chceme tu emoci nějak zvládnout, tak my potřebujeme to dítě dostat do přítomného okamžiku. Proto jsem i říkala, že je velmi důležité, aby ta blízká osoba byla sama zregulovaná. To znamená, aby byla v tom přítomném okamžiku, aby uměla do toho přítomného okamžiku dostat i to dítě. Takže ve chvíli, kdy ucítíte, že máte dítě, tady dejme tomu v tom já musím, v té panice, v tom stresu, tak můžete tam třeba mít klidně celou třídu po té, co budou psát nějakou písemku nebo po té, co něco zažijou. Když si představíte, že třeba pojedete ono takovým dobrým aktivátorem, si vzpomínám já na svoje léta, byla třeba taková veverka, to opravdu stačila veverka za oknem, nebo když začalo sněžit, tak určitě víte, že děti s prvním sněhem úplně se přestávají učit a jsou úplně nadšené. A pokud ty děti chceme zregulovat a chceme je ty jejich emoce nějak zregulovat, aby byli schopni fungovat a pracovat v té třídě, aby jsme si s nimi teda jenom nehráli, protože o tom úplně ten pobyt ve škole není, tak v té chvíli my je potřebujeme dostávat do těla. A až jsou v těle, tak jsou taky schopni vnímat. A většina dětí možná, když byste si sami zkusili zodpovědět třeba děti s ADHD nebo jenom s poruchami pozornosti nebo jenom s hyperaktivitou, tak ty děti nám už do školy chodí v té červené zóně. Jo, a ve chvíli, kdy jsou v té červené zóně, tak oni si dostatečně neosvojují to učivo. Protože, jak už jsme říkali, jim nefunguje tolik neokortex, jak má. Neokortex funguje ve chvíli, kdy jsme v té zóně zelené, když vím, že jsem v bezpečí, že jsem v poklidu, že jsem nějak jakoby uzemněná, že tam mám kontakt, tak v té chvíli vím, že můžu se učit, můžu přemýšlet, ale ve chvíli, kdy jsem v tom červeném, tak opravdu jsem ve stádiu nastartování se a ve stádiu musím a ve stádiu toho, že vlastně teďka není čas na to přemýšlet, není čas se učit, ale potřebuji zpracovávat ty emoce. Proto je velmi dobré na začátku třeba každého dne je velmi dobré s dětmi se nalazovat na to, jak se cítí. Já vám tady jenom přijdu, protože čas nám teda uběhl úplně, úplně neuvěřitelným způsobem. Tak já vám tady jenom najdu možnosti práce a regulace té nervové soustavy u dětí. A regulace těch emocí je taková, že každý den bychom se měli na začátku dne, zejména u těch malých dětí, a věřím tomu, že to většina z vás děláte, nebo ta zkušenost moje, kterou mám, je ptát se dětí, jak se ten den cítí, jakým způsobem, jak jsou naladěni, abyste věděli. Ve chvíli, ať už jim dáte třeba emoční hodiny, že si děti v rámci výtvarné výchovy třeba namalují, každý si namalují svoje emoční hodiny a každé ráno a tam budou na každou hodinu třeba jiný smajlík nebo jinak pojmenovaná emoce. Ať už to budou karty emocí, nebo třeba emoční kostka, že jim vytvoříte emoční kostku a na každé stěně bude namalovaný nějaký smiley, oni ukážou, jak se dneska cítí. Tak to pojmenování a uchopení té emoce už je dostatečně uzemňující a dostatečně sklidňující tu nervovou soustavu. Takže určitě ptát se děti na to, jak se cítí a ideální, úplně ideální je, vy to úplně nemusíte řešit, ale na druhém stupni na to hodně upozorňuji. Ptát se na to každou hodinu. Vy pokud jste s dětmi celý den, tak prostě to víte. Víte, že třeba krizové jsou středy nebo krizové jsou úterky po, já nevím, třeba po tělocviku, že už jsou děti unavení a tak podobně. Ale může se stát, že i mimo to zažili něco, co je vyaktivuje, co tu nervovou soustavu jako vystřelí a pokud se tak stane, tak vy marně jim budete něco vysvětlovat, marně s nimi budete pracovat vysvětlováním, že musí být kamarádi, že se musí k sobě chovat hezky, protože oni to v tu chvíli jako úplně neuslyší.
Oni, a zejména pokud máte třídy, já nevím, nad 20 dětí, v některých třídách je třeba 28 dětí, tak opravdu tam to je třaskavý koktejl, ta dynamika tam je obrovská a o to víc já ty děti potřebuju sklidňovat. A já bych vám tady mohla říct metodiku 10 způsobů, jak pracovat s emocemi, ale to vám nebude platit, pokud vy nebudete vědět, co s vámi dělá vůbec ta třída. Jestli do té třídy třeba chodíte nadšení, nebo ne, jestli tam chodíte právě třeba s radostí, s optimismem, taky vám to nebude fungovat ve chvíli, kdy nebudu vědět, jak se ty děti ten den cítí. Takže proto je velmi důležité ptát se na to, jak se děti cítí. Další věc, která je potřebná, tak je sklidňovat tělo těch dětí. Dávat jim možnost k tomu, aby se uzemnili. Dávat jim možnost, aby využívali svoje vnitřní zdroje. Vnitřní zdroje je to, že si třeba uvědomím, že když poslouchám, třeba dneska jsem pracovala s dešťovou holí u úplně rozjetých druháků. 16, tuším, že 16 úplně rozjetých druháčků, kteří byli, někteří mají ADHD, byli úplně takový jako rozjetí, mají tam ještě mezi sebou nějaké problémy. A v té chvíli, když jsem jim třeba dala tu dešťovou hůl a oni jenom poslouchali a měli se zamyslet, co jim to připomíná, tak to, že se zamysleli, tak jim to zase pomohlo se jakoby sklidnit a odvrátit tu pozornost z těch vnějších věcí, tak vrátit zpátky k sobě. Další věc, kterou je hodně dobré pracovat, tak můžete na, já vždycky říkám, že ta vlastní zkušenost je úplně zásadní, přiznat těm dětem, že jste třeba dneska naštvaní, nebo že vás něco bolí a že vám to něco způsobuje. A učit ty děti na základě vlastní zkušenosti, na základě té vlastní zkušenosti ty děti učit, že ty emoce jsou naprosto v pořádku, protože děti ze všech stran slyší, že by se neměly vztekat, že hodná holčička se nevzteká, že hodný chlapeček není takovej, ale je takovej. A v té chvíli mají velmi rychle poznají, co my jako dospělí od těch dětí chceme a jaké reakce od nich chceme a jaké nechceme. Ale oni ty reakce mají, i když my je nechceme. A oni se akorát potom naučí velmi potlačovat. Ale ta potlačená reakce neznamená, že ta emoce tam není. Ona je tam jenom někde nakupená, pak nám většinou vybují v tu nejnevhodnější chvíli. Takže ta vlastní zkušenost, z mých vlastních zkušeností se opravdu projevuje jako ta jedna z nejlepších a ty děti velmi oceňují. A to, co já považuji za dobré, to, co třeba konkrétně dneska jsem pracovala s dětmi a s příběhem, pracovala jsem s pohádkami, určitě znáte pohádku o ošklivém kačátku a když jakoukoliv pohádku, taky nebo nějaký hezký příběh si dopředu připravíme a abychom ho řekněme, napasovali na ty děti, co zrovna jako potřebují a začneme ho tak krásně rozsekávat a ptáme se těch dětí, jakým způsobem by to třeba dokončili dál, ptáme se jich, jak by třeba to kačátko, co by mohlo udělat, jak by se mohlo teďka zrovna cítit, jestli oni se tak třeba někdy necítili v nějaké situaci, tak i na tady těchto příbězích my můžeme ty děti dostávat zpátky do toho těla a dostávat je a sklidňovat je. Už máme pár minut po 6. hodině, tak já jenom dokončím myšlenku. A vy už se někteří už odhlašujete, tak vám děkuju za pozornost. A u práce s emocemi je úplně zásadní to, aby jsme děti dostávali do klidu. My hodně řešíme a chceme pořád vědět nějaké způsoby. My chceme vědět typy, chceme vědět způsoby, chceme vědět metody. A to, proč jsem to i dneska pojala víc, řekněme teoreticky, je z toho důvodu, že my musíme dbát na tu prevenci a my musíme řešit to, aby ty děti vůbec do té aktivizace a aby do toho vůbec nedocházely tak často. To znamená, aby jsme je udržovali víc a navraceli je víc do toho klidu, aby jsme je víc navraceli do toho bezpečí. Protože z toho bezpečí a z toho klidu my jsme schopni ty emoce řešit a jsme schopni se o nich bavit. A určitě víte sami, když se necítíte v bezpečí, necítíte se v klidu, tak jak se vám často špatně pracuje, jak se vám často
ne úplně dobře řeší některé situace. Jak třeba často nemáte ani trpělivost na ty děti samotné ve chvíli, kdy se my necítíme v klidu a necítíme se bezpečně. Proto je velmi důležité se umět navracet do toho klidu, navracet se do toho bezpečí a opravdu dbát a respektovat tu svou nervovou soustavu a dbát na to, aby jsme se uměli sklidňovat. Takže já už vás nechci déle zdržovat. Zůstanu tady určitě na případné otázky, na případné dotazy pro ty z vás, kteří budete chtít zůstat, ale i tak pro ty, protože už se spousta z vás loučíte. Tak já vám přeju opravdu klidné a bezpečné dny, zejména se sebou samotným, protože pak jsme schopni ten klid a to bezpečí dodávat těm dětem a tím pádem nám budou ty děti prosperovat a rozvíjet se takovým způsobem, jakým potřebují a jaký je pro jejich vývoj dobré. Takže krásný večer vám přeju a moc děkuji za vaši pozornost. Pokud máte kdokoliv z vás jakoukoliv otázku, tak klidně zvedněte ruku, já si vás vyvolám a můžu vám odpovědět. Dobrý den, já jsem zrovna napsala teďko na chat, ale jestli mám to možnost, tak bych se zeptala rovnou vás. Mám ve třídě chlapce, má odklad školní docházky, kde je mu 6,5, vlastně teďko v únoru mu bude 7 let. Ano. A je úplně citově oploštělý, jako by nemá žádný emoce a je přecitlivělej pouze vůči svojí osobě, aby na něm pořád pracuju, pořád nějaký bajky takový s příběhama a že za něco špatného následuje, dejme tomu trest, ale ten trest jako je nutný přijmout, aby ho netrápilo svědomí, vysvětlovali jsme si, co je to svědomí a on řekl, ale já se k ničemu špatnému stejně nepřiznám, já ten trest přijmout nechci a jakoby mně to přijde dítě úplně jako bez zájmu, kdyby vedle něj se někomu něco stalo, rozbil si hlavu, krvácel, tak on ho překročí. No, jako já nevím, jak to líp popsat, vychází nám ještě si můžu jako černá ovce. Dělali jsme si takovej s dětma, dělali jsme otázky, s kým si rádi hrajou, koho by si vybrali s sebou někam na tej ostrov, já už nevím, jak jsme pokládali otázku a on, vlastně k němu nešla žádná zpětná vazba a já si i myslím, že on je pro druhý děti hodně nečitelný, obtížně s nima komunikuje, je mu špatně rozumět, jako by se tak zvláštně vyjadřuje. Takže si myslím, že mu děti nerozumějí. Nerozumí, jasně, a tím pádem ho dál od sebe. Paní Bakešová, já jsem vám tady jenom vrátila zpátky, když se mrknete na tady ten graf, o kterém jsem hovořila, ano, tak v kterém stádiu si myslíte, že ten chlapec je, kde myslíte, že se většinu času pohybuje? No, na tom v tom nevědomí. V tom já nemůžu, spíš? Že no, není schopen moc dělat, moc se neprojevuje. Tak, no, tak. Takový zamrznutí, ale já bych řekla úplný zamrznutí. Jo. Že mu... Jo. Aha. Paní Bakešová, když vám to jenom zopáknu, v podstatě ve chvíli, kdy se dítě cítí jako v bezpečí a cítí se dobře, tak se pohybuje v té rovině já můžu. To znamená, že taky můžu být v nějakém sociálním spojení. Můžu být ve sociálním spojení s ostatními dětmi. A ve chvíli, kdy to dítě se cítí v ohrožení s ostatními lidmi, a to je třeba může být na základě zkušeností z domova, nebo se mu něco stalo, tak to dítě se vlastně začne odpojovat, protože pro něho vnímat ty druhé lidi nebo být s nimi v nějakými emocemi je zcela ohrožující a nebezpečné a to dítě opravdu nám může zamrznout a řekne si, no to já vůbec jako nemůžu. A ono to neřekne samozřejmě takhle vědomě, ale na nevědomé úrovni ta nervová soustava toto udělá. Jo, a já vám tady ještě ukážu jeden obrázek, vám tady jenom překliknu. Ale já to bych s nima neumí navázat.
Tak a oni tady vidíte, když jsem řekla oni... tady ten obrázek, tak vidíte, vidíte v tom zamrznutí, v té horní, v tom já nemůžu, vnímáte i odpojení, odtažitost od druhých lidí. To znamená, že to dítě pravděpodobně vůbec neumí navázat vztah s ostatními. A pro něho je to, pro něho to může být vlastně nebezpečné být s někým ve spojení. A v tuto chvíli pro vás, jako pro vyučujícího, pokud to jenom jde a pokud se dá hovořit s rodiči, tak bych vám určitě jako doporučila rodiče nasměrovat k nějakému odborníkovi, protože tam je, jestli je ten chlapec, tak tam je jenom otázka času. Než já si to myslím, že on se i jako sebe poškozuje. Jestli to tak můžu nazvat, on má do krve rozdrápaný ručičky. Určitě, jo. Takže tam bych, paní Bakešová, tam bych to určitě, ať ochráníte sami sebe, protože tam je potřeba vždycky v těchto situacích zejména chránit sebe sama. Takže tam bych doporučovala obeznámit rodiče, protože vy potřebujete chránit i tu třídu a určitě, ať rodiče vyhledají odborníka, nebo pokud máte ve škole školního psychologa, tak je to něco, tak je to něco, co, nebo můžete se obrátit na poradnu, ale určitě bych vám doporučila z vaší role vyučujícího. Vy jste třídní učitelka, předpokládám. No. Ano, tak vaší role třídní paní učitelky, která je tam každý den, opravdu to dítě, co nejvíc, jenom co to jde, dostávat do jeho bezpečí. To znamená, ptát se, co to dítě potřebuje, protože je velmi důležité si uvědomit, že to, co je bezpečné pro nás, ještě nemusí být pro to dítě. Takže být tam probudit takovou jako zvědavost a nepředpokládat, že něco pro to dítě třeba může být bezpečný, když si to jenom myslíme my, takže se ptá, co by potřeboval. On vám samozřejmě řekne asi nevím, anebo možná řekne nic, pokud je zamrzlý, ale snažit se dostávat ho do toho bezpečí a dostávat ho, ptát se ho, co to, kdy se cítí dobře, kdy mu je třeba fajn, kdy se cítí jako v pohodě. A ono je taky, třeba my jsme to s jedním chlapcem řešili a on třeba říkal, že mu je jako dobře, když je schovaný. Tak měl prostě možnost a on třeba jednou za den opravdu chodil do, to bylo na minulé škole, kde jsem pracovala, tak on jednou za den chodil, on tam byla nějaká místnost a on tam prostě na chvilku byl úplně v klidu sám. A on tím, že tam byl sám, že byl schovaný, že nebyl s těmi spolužáky, tak jak tady vidíte na tom grafu tu deaktivaci, tak on vlastně tím se trošku jako sklidnil a stáhnul. Tím pádem nebyl tolik v tom zamrznutí. Je ale tam problém právě s tím počtem dětí. Uh-huh. Je tam vlastně, je to třída 28 dětí a řekla bych, že právě se to u něj stupňuje, že to vypadá i tak, že se začal, což dřív nedělal, těm dětem jakoby záměrně ubližovat a učitel tam jakoby se vysmívat do očí, ale já mám takový pocit, že je to jeho nějaká obrana. Je obrana. Opravdu už je ta černá ovce. Určitě toto opravdu u těch dětí já nevnímám jako vysmívání, že by si ráno řekli dneska naštvu učitelku tím, že se jí budu jako vysmívat, to vůbec ne. A i kdyby to tak bylo, tak je to zase známka něčeho trošku jiného. Ale pokud on toto dělá, tak když mrknete, v podstatě to vysmívání se je nějaký boj. Jo, to je nějaký boj, takže on se maximálně, pravděpodobně ten klouček tam u vás se pohybuje někde mezi modrým a červeným a teď je otázka, jestli vůbec se někdy dostává do toho zeleného pole, jestli je vůbec někdy zazdrojovaný, jestli se vůbec někdy cítí v bezpečí a toto by bylo fajn u něho začít objevovat a vůbec ho do toho bezpečí jako dostávat, jestli to umí. Takže teďka pro vás opravdu bych doporučila pobavit se s rodiči, odkázat je na nějakého odborníka, dát jim možnost se pobavit s nějakým odborníkem a myslím si, z vašeho hlediska jenom se ho dotazovat, co jenom udělat, co mu třeba dělá dobře. Jo, jestli je to nějaká hudba, jestli je to cokoliv, jenom se s ním, jenom tak, aby to zase bylo bezpečné pro vás, tak se s ním pobavit o tom, jenom mu trošičku nabídnout, že my nevíme, co má doma, tak mu jenom nabídnout takové jako nějaké bezpečí, takový trošku klid, aby se mohl prostě stabilizovat. A třeba to bude klid a bezpečí v takové jenom podobě, že spolu třeba budete jenom mlčet,
Jo, že on třeba zažije s váma, že jenom bude s váma mlčet a že tam bude prostě jenom přijetí a třeba nebudete ani nic říkat. Jo, to klidně se jako může stát, třeba to bude stačit. Jo, zkoušet, fakt jenom zkoušet, bát na svoje bezpečí, ale jak říkám, toto už je něco, pokud se to takhle stupňuje, tak je něco, co by měl určitě řešit odborník, to rozhodně není ve vašich kompetencích, aby to bylo pro vás bezpečné, totiž tak to by měl řešit odborník. Jo, stačí vám to takhle, paní Bakešová? Stačí mi to tak. Ještě jenom bych chtěla říct, že si myslím, že je z milující rodiny, jakože že prostě maminka, takže to tomu věnujou všechno, takže myslím si, že v té rodině nebude problém, když si myslím, že tam nepůjde jako malinko trošku o autistický. Jasně, tam může být, tam může být. To něco, jo, ale to už nebudu rozvádět. Děkuji moc za odpověď. Nemáte za co, mějte se, nashledanou. Chtěla bych se zeptat, když už teda dítě je v té emoci, ano. A začne, dejme tomu, křičet, si zlá, a jako ošklivě prostě třeba nadávat a tak. Malý dítě, já mám třeba zkušenost s vlastní dcerou, že takhle vždycky, když cokoliv jí upřeme, řekneme teď ne, něco, co ona zrovna chce, tak takhle to začne. A když už je v té emoci, tak když říkáte nechat to proběhnout, tak jako nechat jí fakt vyvstekat. My jsme to pak takhle právě řešili, že už jsme to nechali být, snažili jsme se na to nijak nereagovat, už vůbec ano. Právě ani to nekomentovat, nějaký z toho nevyvádět. Mm-hmm. Je pravda, že se to pak vždycky sklidní, ale trvá to hrozně dlouho, a nebo třeba 10 minut, 15, kdy ona pak už přijde, si uvědomí a vlastně se to celý otočí. Mm-hmm. Ona přijde úplně vyměněná o 180 stupňů, ale jako je tam nějaký vzkaz ode mě, jako tak teď si to jako můžeš ke mně dovolit tohle a jako nadávat, jako ty jsi zlá, že zrovna jsem ti nedovolila něco, nebo já jí to jako ráda nechám, pokud povětšinou vlastně ji necháme vyvstekat, ale úplně to jako nechápu vlastně, jestli je to takhle správně, nebo nevím, jak to úplně položit, tu otázku. Mm-hmm. Dobře. Mm-hmm. Paní Pilna, já bych vám k tomu řekla, v podstatě ano, já bych řekla nechat to projít, nechat jí vystekat, vysvětlit, že má nárok na to se vstekat. Tam vám třeba uvedu situaci. Dítě něco chce, maminka řekne ne. Maminka pevně nastaví hranici, řekne, že ne. A to dítě se začne vstekat a přesně začne říkat, teď jsem byla u přítomná kamarádce, začala dcera říkat, ty jsi nejhorší mamina, ty jsi zlá mamina a tak podobně, nemám tě ráda. A to dítě vlastně tady tím projevuje ten vztek. A projevuje tím nějaký svůj v podstatě, řekněme, jako názor, ke kterému taky ty děti vedeme, aby si ho udělali. A ona potřebuje, aby v tu chvíli to dítě bylo přijato, ale já tam vždycky dodávám, protože někteří rodiče si to pletou s tím, že to dítě přijmou se vším všudy, to znamená, nechají se mlátit, nechají si nadávat a tak podobně. Tam bych byla velmi opatrná a chtěla bych, aby to zaznělo jakoby přesně tak, jak to myslím, aby to nevyznělo tak, že se máte nechat úplně tím dítětem trestat, tak jak si to dítě zlíbí, to vůbec ne. Ale přijmout tu emoci pro mě znamená to, že jí vysvětlím, ty máš teďka právo se vztekat, ano, ty chceš něco jinak, já jsem ti něco zakázala, máš úplně právo na to být vzteklá, můžeš se zlobit, to je úplně v pořádku, ale nebudeš mě být, nebo nebudeš něco. Jo, slyšíme se jenom, paní Pěna? Já vás slyším, ano, ano, ano. Takže to přijetí té emoce znamená, že my necháme, ať ta emoce projde, jak potřebuje, v bezpečné podobě. To znamená, že jako klidně to dítě nechám, ať se vysteká. Jo, klasická situace v obchodě. Ať klidně sebou prostě švihne na tu zem a ať se tam vsteká, jestli to jakoby potřebuje. Ale ať je to bezpečný pro ní i pro okolí. A nesmí to zasahovat do jak kdyby vašeho bezpečí. A v té chvíli, když ona to takhle nechá jako projít, tak až to nechá projít, tak se s ní o tom pobavit. Zeptat si, jako, co to... Tak to nějak jako probíhá u nás. My se pak ptáme, jako, co se děje a proč takhle reaguje. Ano. A ona vlastně vždycky přijde s tím, že to vlastně neumí zvládnout. Že to v tu chvíli to takhle jako
Tak a tam je právě zásadní to, co je, že ty děti to přesně v tu chvíli jako neumí zvládnout a oni se potřebují naučit ty situace jako zvládat a my právě vždycky chceme, nebo i já často dostávám otázku, jak řešit pak až tu situaci, kdy to dítě leží na té zemi v tom obchodě, ale tam je hrozně důležitý se začít bavit o tom, co je předtím, co je právě tou aktivizací, co se aktivuje předtím ty děti. Je to to, že ráno jsme spěchali, že si nemohli dohrát hru nebo doskládat pucle, tak to už je zaktivovalo pak, že já nevím, se jim něco rozbilo. Jo, že to dítě opravdu ve svém životě má tolik maličkých drobností, které je můžou ten den jakoby vyaktivovat, že pak už to je vždycky jenom poslední kapka, jak se říká fakt, že přeteče pak ten pohár, tak je důležité vidět, co bylo jako předtím. A proto to navracení toho dítěte do toho klidu, protože když to dítě je navráceno jako relativně do nějakého klidu a do bezpečí, tak pak ty další situace, které se stanou, ho zaktivují jenom do určité míry a potom ty emoce nebudou tak třaskavý a nebudou tak jakoby enormní a přehnaný. Jo, takže navracet jakoby to dítě neustále zpátky do klidu. Tam se to kolikrát takhle stane, ale i třeba brzo ráno vstaneme a už třeba po 10 minutách jde do... Tam je důležitý, v jakém stavu je blízká osoba. Jestli už předpokládáte to, že to nastane, nebo jakým způsobem... Ne, právě, že, no, jako občas je to takový, že jsme právě úplně v klidu a v klidu si snídáme a celá rodina v pohodě a ona udělá nějakou takovou věc, jako že se sama vlastně vytočí nebo nás tak jako dlouho provokuje, až my něco. Ona jako pořád od nás, jakoby, jako kdyby jí to živilo, jako kdyby od nás chtěla prostě tu reakci a teď to jako, že tak teď já teda zařvu, nebo jo, teď jako vyburcovat jako v nás něco. Ano, to říkáte velmi... Doby není klid. Tak, to říkáte velmi správně. Některé děti opravdu potřebují tady ty přehnané reakce, potřebují tu aktivaci těch rodičů, aby se jakoby oni cítili dobře. A v uvozovkách dobře. I to, že vybuchne, pro ně může být vlastně to, co umí. Nějaký vztek, nějaký jako taková forma i jako sycení. To je asi něco, pokud je to už takhle jakoby složitější a nefunguje to sklidnění, nefunguje to, že rodič je v klidu a cítíte tam, že tam je taková nějaká provokace, tak to je něco, na co já vám nejsem schopna takhle tady na té platformě odpovědět, protože to je něco, co bych chtělo v tom případě jakoby trošku hlubší prozkoumání i třeba zase s nějakým odborníkem, abyste pochopili, jaký mechanismy tam mezi sebou máte navázané. Jo, takže tam, pokud by vám to takhle trvalo, tak bych vám určitě doporučila se pobavit s nějakým odborníkem, co tam třeba je nějak jako navázané. Přes každý rodič s dítětem vždycky má nějaký mechanismy, které jsou funkční a něco, co je, nechci říct patologické, to vůbec ne, ale jakoby co je takové méně funkční, řekněme, a co tam může způsobovat tyto reakce. Takže to bych vám určitě případně jakoby doporučila. Pokud je obecně zachovaný ten klid, pokud jsou rodiče v klidu, přijímají to dítě, je tam ta emoce přijímaná, není to potlačované a i přesto to trvá, tak tam opravdu může být něco navázané, o čem vy třeba ani nevíte, že se děje. Tak tam by bylo fajn to třeba nechat si pomoc odhalit od nějakého odborníka. Psychologa nebo? Prosím? Psychologa nebo? Jo, určitě nějakého psychologa, terapeuta, někoho, kdo pracuje s tělem, nějakého body terapeuta, určitě někoho takového. Mhm. Jo, stačí vám takhle, paní Pílená, můžu dát prostor ještě dalším. Děkuji. Já mám takový dotaz. My máme ve školce teď 4letou holčičku, je to teda hodně citlivé téma. Před rokem jí zemřela maminka, ona žije s tatínkem. A z začátku se zdálo, že to prostě tím, jak byla asi malička, tak to tak přijímala, jako že to tak prostě je, že maminka je teď jako hvězdička na nebíčku. Ale teď se to nějak otočilo, nevíme teda, jakoby, co se v rodině děje, ale ona začala hodně o té mamince mluvit, začala hodně maminku jakoby kreslit a že chce maminku a tohle. Ano. A začala být hodně jakoby emočně jakoby nevyrovnaná. Jo, chviličku je úplně v pohodě, směje se, hraje si a pak najednou má úplně, fakt vám až to trhá z srdce, jak ona začne jakoby plakat a má úplně v obličeji prostě takový zoufalství. Tak my samozřejmě se snažíme jí trošku, že jí pomazlíme, pochováme jí, snažíme se jí jakoby odvést, že jo, tu pozornost trošku jí rozptýlit. Ale začala trošičku jakoby si i vynucovat tady tím jakoby pozornost, jo, tím, že začne jakoby se vykňourávat. A teď my trošku jsme teďko na vážkách, jako teda samozřejmě s tatínkem si chceme udělat konzultaci, jestli by nezvážil právě návštěvu psychologa, aby té holčice trošičku pomohl.
ale spíš bychom chtěli vědět, jakoby, samozřejmě pomazlíme ji, pochováme ji, ale aby jsme jakoby jí do toho neuvrtali, aby se prostě jakoby na to nezvykla, že se tímhle způsobem tu pozornost jako bude vnucovat. Nebo jestli máme vydržet, až prostě zase nějaký to období jako třeba přejde. Paní Míšo, toto je tak citlivé a tak komplexní téma, že abych vám podala, že se necítím tam úplně teďka komfortně tady v té krátké časové dotaci vám na to nějak komplexní odpovědět, že to je opravdu jako velmi náročný jakoby téma. Kolik jenom jste říkala, že má roku zhruba? Teď čtyři. Jo, tam je to určitě co nejrychleji by měla být péči psychologa, opravdu jako velmi rychle. Někoho, kdo jí pomůže se vůbec s tím nějak na jejímu věku vhodně nějak prostě to uspořádat, nějak se s tím srovnat, a ona opravdu teďka to, co dělá, tak fakt není žádný poutání pozornosti z mýho pohledu, a i kdyby bylo, tak ona tu pozornost prostě od toho, od koho potřebuje, tak ji teďka prostě nemá, protože tam ta osoba není. Tam je akorát velký průšvih ten, že vy, pokud jí to budete dávat jako někdo cizí, tak tam je to takový jako hodně diskutabilní, ale já bych to do nějaké podoby, která pro vás bude příjemná a přijatelná, tak bych ji nějakou formu jako bezpečí a dotyku dávala, ale musí to být příjemný pro vás. Ona tam musí cítit jako ten čistý záměr, že to je pro vás v pohodě. Ale tady toto, Míšo, je opravdu něco, co bych vám doporučila opravdu jako probrat s nějakým psychologem velmi důsledně, důrazně, opravdu, kdo vám k tomu dá víc informací, jo? Protože tam fakt nevíme, co se tam děje doma, jak to zvládá tatínek, nevíme tam, jak ona to prožívá, jestli jak ona to vůbec má pojmuté, jo? Ona ještě v době, kdy to pojetí té smrti u těch dětí není, to nastává až později, takže ona fakt vůbec neví, co se děje, a ona si může někoho z vás třeba teďka v té školce najít jako zástupnou osobu, a tam je to fakt velmi, velmi citlivý, a bylo by potřeba to zapracovat s někým, kdo umí pracovat s dětma, s dětským traumatem, s dětskýma ztrátama, aby opravdu to pro vás bylo hlavně jako pro vás bezpečný, a abyste pak možná v dobré víře třeba neudělali něco, co by naopak mohlo jako uškodit, jo, což se tam někdy děje, že vyučující ve velmi dobré víře se snaží, chtějí, ale není to třeba úplně přesně to, co to dítě jako potřebuje. Ale jak já vždycky my teď máme právě, že jsme z toho takový jakoby právě v rozpacích, aby jsme něco právě My teda teď musíme trošku zpracovat toho tatínka, protože ten zatím se jakoby ty psycholožce brání trošku, jako moc se mu do toho nechce, myslí si, že to zvládnou sami. Teda musíme nějakým způsobem trošičku jako nasměrovat toho tatínka nějak opatrně teda. Jo, tam vy nemáte školního psychologa asi. Jedině asi přes poradnu, nebo prostě... Tam by bylo fajn tomu tatínkovi to opravdu jako velmi citlivě vysvětlit, že vy se potřebujete poradit, aby vy jste byli taky v bezpečí, aby vy jste jí dávali všechno, co ona potřebuje. Jo, to znamená, že vy byste potřebovali se poradit někým, jak s ní zacházet, co je potřeba. Jo, takže tam bych to zkusila tady tímto směrem. Jo, aby vy jste jí fakt jako v podstatě poskytli to, co ona jako v té školce potřebuje. Dobře. No, stačí takhle, aspoň krátce. Stačí. No. Ano, děkuju moc krát, nashledanou. Já jsem se ještě chtěla v krátkosti zeptat, chlapeček občas se mu stává v nějakých sekvencích, že když se mu něco nepovede nebo dostane nějakou, by to řekla, nějakou kritiku, tak začne jako třeba se trošku bouchat do hlavy, říká si, já jsem pitomý, já jsem blbej, a takhle se vlastně jako schazovat. Není to nic jako šíleného, ale prostě je mi to líto, nevím jako jak s tím úplně pracovat, tak by mě zajímalo, jaký na to máte názor, co, jestli máte nějaký tipy, co s tím. On v té chvíli, když se mu něco nepovede, tak si začne v podstatě svým způsobem jakoby ubližovat, chápu to správně. No, verbálně, nebo se třeba někdy jako bouchne do hlavy, a já to někdy vlastně mu říkám tak, že hele, víš co, když neschazuj se, každému se někdy něco nepovede, chybama se posouváme, učíme, a když si budeš takhle nadávat, tak se jako štípni. Jasně. A ať jasně. Ať jo, posuneš. Jo. No. Já bych to zkusila úplně naopak.
Já bych to sama za sebe, ale to vám teďka říkám, jak bych to udělala já. Tam jde otázka, jestli vám to bude dávat hlavu a patu. Já bych si k němu klekla a řekla mu, co by teďka potřeboval. A že úplně chápu to, že je na sebe naštvaný, že úplně chápu to, že se mlátí do hlavy. Že někdy, když se mi něco nepovede, tak taky vůbec nevím, co s tím mám dělat. A jestli něco toho teďka napadne, co by teďka potřeboval. A on něco vyplodí. A vy podle toho, jestli budete schopná mu to dopřát nebo ne, nebo jestli ta situace, okolnost, to znamená, já nevím, plácnu, on třeba řekne, potřebuji si ten test opravit, třeba. Tak to je něco, co mu můžeme poskytnout. Nebo potřebuji skočit z okna, tak to ti poskytnout nemůžu, protože já musím chránit tvoje bezpečí, tak to ne. Co bys teďka, co ta část v podstatě v tobě, která teďka se bije do té hlavy, která je teď na sebe naštvaná, že něco pokazila, co by teď potřebovala? Trošku si s tím takhle jako pohrat, ale jakoby přijmout ho i s tím, že teď zrovna on totiž, když se podíváte na ten obrázek, tak kde on je, když se mlátí do té hlavy a bouchá se a je tak neschopný, jakoby myslí si, že je neschopný, že to něco pokazil. Kde myslíte, že je? V zeleným, červeným, modrým? Tak možná někde mezi červeným a modrým. No. No, on je v té chvíli, on je v boji sám se sebou a on možná dost dobře potřebuje z té situace i jako utíct, prostě tam jako třeba nebýt, že mu je v tom fakt jako špatně a on potřebuje tím, že se bouchá, tím, že si nadává, tak on se právě tím tak trochu jako deaktivuje, protože prostě on teď momentálně bojuje v podstatě o ten život, o tu sebezáchovu, jo, a tam je důležitý zjistit, proč to je a on vám třeba řekne, já bych teď potřeboval tu známku dostat lepší. A vy třeba řeknete, a proč, co by se změnilo? A on vám třeba řekne, no pak by mě maminka nenadala. A jsme doma a víme, že vlastně se bojí, že tam je třeba strach, že mu ta maminka bude nadávat za špatnou známku. Jo, takže jakoby, když to je to přijetí, jo, to je to přijetí a bezpečí, to, o čem jsem mluvila, že vlastně přijmu, že on teď momentálně vlastně má strach. On má strach a on se bije do hlavy, protože je na sebe naštvaný, je vzteklej, ale většinou jako za každým vztekem se schovává strach z něčeho. Takže zkusit jakoby jít pod to tím, že se ho zkusíte zeptat, co by teďka potřeboval. A on vám řekne třeba nevím. Oni to ty děti bohužel neumí, protože oni tady ty otázky moc nedostávají. To ani my úplně ne vždycky umíme říct, co bychom potřebovali. Ale on vlastně tím, že třeba vám něco řekne, nebo nevím, nebo něco, tak vy mu třeba můžete nabídnout. Hele, mě teďka napadá, já třeba, když se tak na sebe zlobím, když mám pocit, že jsem něco zvorala, nebo to, tak já třeba si potřebuju, a teď já nevím, třeba já si potřebuju na chvilku sednout a vydýchat to. Třeba, jo, nebo něco, jakoby něco zkusit mu nabídnout. A tím, že už s ním budete mluvit, tím, že už ho budete přijímat a budete tam s ním, tak on už se může začít sklidňovat. Takže doptávat se, jít po té linii a případně jít jako svým nějakým příkladem, vzorem, co já, jestli se chytí. Tak, přesně tak. A jenom fakt jenom zkoušet. Ta práce s těmi emocemi je hodně o takové i jakýmsi kreativním jakoby vymýšlení, jo? Že trošku si s tím hrát a být fakt zvědavá. Buďte zvědavá a nepředpokládejte, že to, co by udělalo dobře vám, že to udělá dobře i mu. Jo, být zvědavá, to jako zkusit. Moc krát děkuju. Nemáte co, Kristýno. Díky, nashledanou. Díky, nashledanou. Tak a paní ještě Drvatová Kloubková, jestli tady mám ještě. Já jsem teda psala i teď paní Míše, ale nevím, jestli to zaznamenala, že bych jí poradila obrátit se na poradnu Wigwam a určitě tak tatínkovi, protože tam mají velké zkušenosti a zabývají se právě tou ztrátou v rodině a pomáhají i dětem. Myslím, jo, že to jste moc... Ano, moc laskavá, paní Terezo, mě to teďka vůbec jakoby nenapadlo. Určitě, jestli tady paní Míša ještě je, nebo jestli jste jí to napsala, tak je to super. Poradna Vigva, mám s ní sama i osobní zkušenost, tak určitě to jsou krásní lidé, kteří umí tady s těmito tématy pracovat. Takže to vám moc děkuji za připomínku. Není zač, rádo se z toho a moc děkuji za hezkou prezentaci. Taky děkuji, nashledanou. Tak a já myslím, že ze zvednutých pacek už máme všechno. Takže pokud tady ještě někdo je, tak vám děkuji za pozornost a loučím se tedy s vámi.